Protože já se snažím. A co si dáme dá? Pano! Pano! Co bude na? Sednul jsem si na postel, nadspal jsem si všechny ty vnitřnosti zpátky do svého těla. To jsou moje vnitřnosti, pardon. Naučil jsem se zašívat, já jsem na to 2 roky. Krásný křížkový stech jsem si udělal. A kecám. A pak sedím a říkám, co budeme dělat? Jako nikdo nikam nechodí, všichni mají ty hadry do těch sektor, těle, to je včudu, ty moje prostě na tak něco takhle, tak už tady ani nechce být, a nebo potřebuju něco, o co se do pytle opřu. A chtělo to pořádnej sloga. Ten nepřicházel. Pánbůh přestal s člověkem komunikovat. A nakonec pánbůh udělal pík a já to měl. A znělo to asi takhle. Jdeme dál! We'll be right back.
tak velkou.